Čau, já jsem Monza 53 a v tomto videu budu sklízet řetkvičku, jednu řetkvičku a chci vám ještě takový zase info, takže zase dejte odběr, když budete chtít a ještě jedna info. Řekl jsem v minulém videu, jsem řekl, že vlastně jsem dostali 32 odběratelů. No, dostali jsme dohromady 34. Jsem vám řekl, že byl, já jsem to zase někdy řekl blbě, že 34 místo 32 a Změnil jsem banner, takže už konečně změněný den, další den. Ten den jsem to říkal, že už bude čas, tak jsem to dělal hned. A že jsem udělal závěrečnou obrazovku, jakoby jsem udělal toho, víte co, tu část, kde je s hudbou na konci, co přidám na konec. Takže jsem to už to udělaný, takže video už bude víc hotový, takže jdem to ukázat. A brýčka. Jdeme sem, bramborka, nevím. A trochu žloutne, už to blíží. Tak lusk, už je trochu i slustej. Tak to druhý hrášek, prostejší do výšky. No, ten ještě, no, čeká. Ale ten už asi neprostej, tý na podzim, nevím, je tu nějaký, nevím, ale nějaký jiný. Tak fazolka, tato fazolka už neporoste vůbec. Ta už je celá žlutá, s posledním luskem. Tady to ještě dobrý porost. Tady jenom tady schnou takhle lusky. Petrželka, setkvičky, jedna, druhá, třetí, čtvrtá, tady je ta pátá, to je moc, ta šestá, takže šest setkviček máme. Šest setkviček. Tady máme pažitku a libeček. Řepy, jedna řepa, druhá řepa, takže ještě rostou ze středu. Tady tam má ještě ten listeček jeden a tady má ten druhý. Takže ještě roste, tady ne roste, ale že už má ty živý listečky. Tady poslední řepa a bukvy jsou docela velký některý, většiny. Ty porečky a rajčátka. Že už tam to leze skoro nahoře, už je z nějaký zralý plody. A teďka, jo vlastně, nůžky nepotřebuji, takže jdem sklízet. Takže, dívejte, ta ještě má, ale tato už je jak z obchodu, téměř až úplně. Je to jak z obchodu. No, ale už, dobrá, dívejte. To už je tak, to přijde na 2,5 cm, že by. Je, dívejte, mám takhle prst a to už je prostě, nevím, ale prostě už je to, když tam to koukám, tak je to, místa má někdy z obchodu a takhle bývají některý z obchodu a můžou být třeba i o 3 dny ještě větší. O 3 dny růstu. Takhle sklízeň a to je konec videa. To je konec videa, budu rád za každý like a odběr a zase u dalšího videa zase čau.